Dobrý večer, vážení studenti a studentky. Protože se z nějakých technických důvodů nepodařilo nahrát přednášku termodynamika, tak tady jsem se rozhodl, že dnešního večera ještě před vaší zkouškou přece jenom vám dám tu možnost, abyste kromě slajdů, kromě přednášky, kterou máte na internetu už dlouho, tak abyste i tu přednášku slyšeli. Projdu s ní rychleji než normálně, protože celou přednášku jste slyšeli a soustředíme se pouze na věci, které jsou důležité pro vaši zkoušku. Pokud se budeme bavit o termodynamice a budete samozřejmě u zkoušky, tak bych byl rád, kdybyste se mě zmínili nebo nám zmínili o tom, že k termodynamice můžeme přistupovat dvěma způsoby, jednak naukou o teple, která se jmenuje termika, a dále i z molekulární úrovně, což je z pohledu molekulární fyziky. Oba dva ty přístupy se dneska nějakým způsobem se jí dotknu. Je to teda makroskopický anebo mikroskopický přístup. Pokud se týká energie, vnitřní energie, všichni víte, že vnitřní energie jakéhokoliv tělesa je daná součtem kinetických energií, neuspořádaného pohybu, tepelného pohybu všech částic daného systému, a to odpovídá i teplotě té materie, toho tělesa, o kterém je řeč. Z hlediska termodynamiky se pak zajímáme pouze o změny vnitřní energie, nikoliv o její absolutní hodnotu, pouze o její relativní hodnoty, o její změnu. Na termodynamický systém, a to bych byl rád, kdybyste u zkoušky aby se u zkoušky nám řekli nebo napsali. Termodynamický systém můžeme charakterizovat jako otevřený, uzavřený a izolovaný. U otevřeného systému hovoříme o toku energie a hmoty přes hranici těch systémů. U uzavřeného to hovoříme o toku energie, nikoliv ale hmoty, a u izolovaného systému nemůže projít přes hranici mezi systémy nic, to znamená ani energie, ani hmota. Tak tyhle to jsou tři systémy, které bych byl rád, kdybyste zmínili. Jak jsem vám říkal už i u přednášky, nebudu samozřejmě chtít, abyste se pamatovali nebo abyste sdělovali nejrůznější termodynamické potenciály, které známe, ať už je to vnitřní energie, entalpie, Gibbsova energie nebo Helmholtzova energie, ale všichni vidíte na těchto rovnicích, že vnitřní energie je spojena s základními parametry, jako je tlak, objem a teplota, ještě s entropií a samozřejmě potom teda tou entalpií, Gibbsovou energií nebo Helmholtzovou energií, kterou v podstatě tímto způsobem definujeme. Není potřeba toto u zkoušky jakýmkoliv způsobem zmiňovat. Byl bych už rád, kdybyste zmínili tuto rovnici, která dává do souvislosti teplo a teplotu, klasická rovnice, kterou znáte ze střední školy. Nicméně byl bych rád, kdybyste tuhle rovnici zmínili, protože pro termodynamiku má zásadní význam. Ten význam není jenom v tom, že dává do souvislosti energii, o které se budeme bavit v termodynamice něco později, když se budeme bavit třeba o sauně, anebo o parní lázni, nebo o balneologii, ale dává samozřejmě smysl i v první větě termodynamické, která je rovnicí nebo zákonem kvantitativním a říká, že změna vnitřní energie se rovná změně tepla plus změně práce. Toto je první termodynamická věta, nebo chcete-li zákon, a je ještě jednou, opakuji, kvantitativní a je nutný, abyste tento zákon znali, a byl bych rád, abyste ho i zmínili u zkoušky. Zatímco první termodynamická věta je zákonem kvantitativním, druhá věta termodynamická je zákonem kvalitativním. To znamená, že nám říká, jakým směrem se nějaké tepelné děje v přírodě realizují. To znamená, je to zákon pravděpodobnostní empirický a říká nám, že děje neprobíhají oběma směry stejně pravděpodobně nebo stejně ochotně.
že na jednu směru jsou ty změny mnohem pravděpodobnější než na tu druhou. Jaké jsou to změny? To si řekneme za chviličku během pár slajdů. Nejdříve si tu druhou termodynamickou větu definujeme a definice je nejrůznějšího charakteru, jak už jsem říkal, je to rovnice kvalitativní a jedna z možností, kterou znáte možná ze střední školy, je, že účinnost stroje, tepelného stroje, která je daná poměrem práce a tepla, je vždy menší než 1 a může dosáhnout v případě ideálního stroje maximální hodnoty dané vztahem, který vidíte na slajdu. Ovšem rovnic, kterými vyjadřujeme druhou větu termodynamickou, je celá řada. A já bych byl rád, kdyby jsme tu druhou větu termodynamickou znali v nejobecnější formě, a to je, že v žádném cyklickém procesu entropie nemůže klesat. Neboli celková entropie izolovaného systému nemůže klesat. Co to je entropie? To bych taky rád, abyste si zapamatovali a věděli jste u zkoušky. Změna entropie je poměrem mezi teplem a teplotou a udává, je to stavová veličina, která udává míru neuspořádnosti zkoumaného systému nebo taky míru neurčitosti daného procesu. V přednášce jsem vám říkal tu klasickou příhodu, kdy vždycky ve své přednášce se snažím nějakým způsobem odlehčit ve výkladu tu přednášku, tak já i dneska to trochu zmíním, když je to velice stručná přednáška, tak která by měla sumarizovat pouze vlastní znalosti, které potřebujete ke zkoušce. Přednášce jsem vám říkal příklad z pokojíku mé dcery, která prostě potřebuje čas od času energii od rodičů, tak aby prostě ten pokojík trošku vypadal a byl uklizen. To znamená, k jakékoliv míře neuspořádnosti, to znamená zvýšení entropie, je potřeba nějaký úklid a na to je potřeba energie. A tuto energii je potřeba do systému dát, aby jsme úklid, to znamená snížení té entropie, dosáhli. V cyklickém procesu samozřejmě pak platí tato věta, která říká, že nemůže entropie klesat, protože tu možnost prostě nemáme. Aby jsme entropii pochopili a aby jsme mohli přejít taky z makroskopické fyziky do té mikroskopické, do toho molekulárního přístupu, tak si pojďme podívat na takový příklad, který jsem vám říkal při přednášce, ve kterém máme horký čaj a studenou lžičku. V principu lze říci, že když do horkého čaje dáme studenou lžičku, studená lžička může být klidně ještě studenější a horký čaj ještě teplejší. Jistě všichni uznáte, že ze zkušenosti víte, že tento stav nebo tato možnost je velmi málo pravděpodobná. V naprosté většině případů se stane to, že horký čaj se stane studenějším a studená lžička teplejším. A to je věc, co nám vlastně, to je systém, nebo to je informace, kterou získáváme z druhé věty termodynamické. To je to, že máme jenom ten jev jedním směrem, to znamená, není pravděpodobné, že lžička se stane studenější a čaj teplejší, ale je pravděpodobné, že se stane ta lžička i ten čaj stejně, dostanou stejnou teplotu. Tak, to je makroskopický přístup a bohatě mě stačí, když tímto způsobem tu termodynamiku, pokud tuhle otázku dostanete, takovýmto způsobem popíšete. Pak je ovšem potřeba se na ten entropii podívat z submikroskopického pohledu, to znamená podívat se na něj z pohledu termodynamické pravděpodobnosti. Entropie z pohledu termodynamického systému je definovaná jako součin nějaké Boltzmannovy konstanty a termodynamické pravděpodobnosti nebo přirozeného logaritmu termodynamické pravděpodobnosti stavů. To znamená, tu rovnici máte dole na slajdu, vidíte, že S rovná se K krát přirozený logaritmus termodynamické pravděpodobnosti, kde termodynamická konstanta je 1,38 krát 10 na minus 23 joule na Kelvin. Tu rovnici S rovná se K krát přirozený logaritmus
entropie termodynamického systému by byl taky rád, kdybyste mě uvedli. Jaký je význam entropie? Pro medicínu a vůbec pro přírodu je entropie zásadní, protože lze říci, že celý systém, jestliže do toho systému nevnášíme další energii, se snaží dostat do stavu o maximální entropii. Ten stav s maximální entropií je z toho mikroskopického pohledu stav, který je nejpravděpodobnější. To znamená, na tomto slajdu vidíte příklad, o kterém jsem teďka mluvil před pár sekundama. To znamená, vidíme tady nějakou možnost, že házíme dvěma kostkami a koukáme se na pravděpodobnost toho, že dostaneme součet čísel nějaké hodnoty. Co vidíme? Vidíme, že nejpravděpodobnější hodnota je hodnota 7, která má nejvíc stavů, to znamená, má počet stavů 6, je nejpravděpodobnější, tudíž má taky největší entropii a tudíž taky při házení dvěma kostkami číslo 7 padne nejčastěji. Tato hodnota je teda hodnota takzvaná rovnovážná, protože je nejpravděpodobnější a má nejvyšší entropii. Takže prosím, pamatujme si, že maximální entropie a rovnováha jsou jsou jevy, které spolu úzce souvisí právě s tím, že rovnováha je charakterizovaná maximální nejvyšší entropií. Je to teda nejpravděpodobnější stav, který je odpovídající stavem termodynamické rovnováhy. To máte na tomto slajdu popsáno, to, co jsem před chvíličkou vlastně řekl. No a teďka samozřejmě přecházíme ze stavu izolovaného do systému izolovaného, do systému otevřeného a to samozřejmě přináší sebou nejrůznější změny, které se spojují s entropií. To znamená, v izolovaném systému, pokud se entropie nemění, bavíme se o reverzibilních procesech. Pokud entropie vzrůstá, bavíme se o irreverzibilních procesech. V neizolovaném systému ovšem entropie může klesat, ovšem za cenu, že se zvyšuje entropie v okolním prostředí, které systém obklopuje. Tak to je všechno, teda první část, kterou bychom měli znát o fyzice, která se týká prvního a druhého termodynamického zákona a entropie. A teďka je druhá část, kterou potřebujete u zkoušky, to znamená otevření, živý organismus jako otevřený termodynamický systém. Samozřejmě organismus je otevřený systém, protože je v neustále interakci se svým okolím a vnějším zdrojem energie pro organismus jsou potrava, energie z okolního prostředí, energie zářením, elektromagnetického záření, což je absorpce, fotosyntéza u zelených organismů. A samozřejmě máme i vnitřní zdroje v organismu, což je bazální metabolismus buněk a pak taky zvýšený metabolismus, který je způsoben buď zvýšenou svalovou námahou, například chladovým třesem, když vám je zima, některými procesy v našem těle, například trávením, některými hormony, anebo teplotou. Následuje část, která ke zkoušce není složitá, nicméně ji musíte nějak pojmout a do těch otázek, které budou u zkoušky inkorporovat. To jsou tepelné ztráty organismu. Jaké známe tepelné ztráty? Jsou to ztráty přímé, které jsou dány vyzařováním, protože máme nějakou teplotu, vyzařujeme vedením, něčeho se dotkneme, vedeme prouděním, vyměšujeme, takže prostě, nebo se sprchujeme teplou vodou, to je proudění, takže prostě dostáváme třeba nejrůznějšíma způsobama ztráty nebo příjmy tepla. Pak jsou nepřímé. Nepřímé odpořování z vody z plic, to bych byl rád, kdyby se si uvědomili, že přestože když vydechujeme, tak vodní pára má 37 stupňů nebo prostě teplotu organismu, ale ta ztráta je daná
přeměnu skupenského tepla z vody z kapalného na plynné prostředí. A pak samozřejmě především podcením, které je odpařování vody z tělesného povrchu, které se rozděluje na znatelné a neznatelné. Nyní existuje následuje několik slajdů, které prostě nepotřebujete znát, to znamená lépe řečeno už to, co jste řekli, nebo to byste si napsali při tom předchozím výkladu, tak to stačí. Toto už jsou věci, které jsou spíš pro jedničkáře, to znamená rovnice, které jsou spojeny s vedením tepla, s prouděním a s vyzařováním. Byl bych rád, kdyby se si jenom u vyzařování uvědomili, že Stefan Boltzmannův zákon, které vyzařování opisuje, je úměrný čtvrté mocnině teploty, to znamená výrazně závislý na absolutní teplotě. Čím je vyšší teplota, tím je vyšší vyzařování, a to se čtvrtou mocninou znamená velmi, velmi ostře závisí množství emitované energie na absolutní teplotě. Je to důležité z toho důvodu, že přibližně 60% z celkových tepelných ztrát máme vyzařováním. Takže to je z tohohle důvodu důležité, a kdyby se nám zmínili u zkoušek tu skutečnost, že je energie vyzařování uměrná čtvrté mocnině absolutní teploty, budu velmi potěšen. Na vyzařování a na tepelné ztrátě příjmu tepla závisí tepelná pohoda. To znamená, že tepelná pohoda je v okamžiku, kdy je v rovnováze příjem a výdej energie, který jsem před chvilečkou popsal těmi třemi způsoby. Trochu je třeba se zmínit o pocení, protože už jsem se zmínil o tom dýchání, že tam máme skupenské teplo vypařování, které je výrazné, protože přestože teplota vychovaného vzduchu je rovna teplotě těla, tak ta energie, která je daná na to, že se přemění kapalný stav na plynný, je velká ztráta. No a pokud se týká pocení, tak máme pocení dvojí, pocení neznatelné, což je samovolná difuze vody pokožkou bez účasti potních žláz. To jsem již zmiňoval v jiných přednáškách, jakým způsobem voda proniká přes buňky. Organismem je neregulovatelné a za normálních podmínek neznatelným pocením ztratíme zhruba 600 až 700 ml vody, což je dáno vnějšího prostředí, jako je teplota, cirkulace vzduchu, relativní vlhkost. Neznatelné pocení je pocení, které nemá pro naše okolí žádných důsledků, neboli necítíme. Neznatelné pocení není cítit. Znatelné pocení je pak pocení prostřednictvím potních žláz, je organismem regulováno a v extrémních podmínkách můžeme ztratit tímto způsobem až 1,5 litru za hodinu. Umožňuje ochlazování organismu a i při teplotě okolního prostředí, i když je teplota okolního prostředí vyšší, než je teplota tělesná. Jakým způsobem takže toto bych rád, abyste u zkoušky naprosto jistě sdělili. A dalším bodem, který bych rád, abyste sdělili, jakým způsobem je regulována, kde je centrum termoregulace organismu. Tak nachází se v hypotalamu a je to systém, který má své, řekněme, detektory, čidla chladu i tepla umístěna v různých hloubkách kůže a tyto čidla vlastně přichází s informacemi do hypotalamu a tam dochází ke zpracování těchto informací. Právě zde pak působí nejrůznější léky proti horečkám. Jakým způsobem se reguluje snižování a zvyšování teploty organismu? Tak pokud se týká snižování, tak je to vazodilatace, znatelné pocení a omezení produkce tepla. Naopak při zvyšování teploty se bavíme o vazokonstrikci, chladovém třesu, to znamená produkcí tepla, zvýšení metabolismu nebo
omezením ztráty tepla, to znamená husí kůží, případně horečkou, kdy nastavíme vyšší teplotu v termoregulačním centru. To znamená efekt pyrogenních látek. Klima. Tak to je další věc, kterou byste měli u zkoušky zmínit. Není to složitý, ale jde jenom o to, abyste si to všechno ve své hlavě nějakým způsobem uspořádali a u zkoušky to prodali, tak abych byl spokojený nejen já, ale všichni mý kolegové. Dalším bodem je měření teploty. Jaký je rozdíl mezi termografií a termometrií, to je za chviličku vysvětlím, ale myslím, že to je zřejmý. Nejdříve, co to je teplota? Tak to je teplota popisuje stav organismu jako biologického systému a má významný a snadno identifikovatelný příznak řady poruch. Teplotu můžeme zobrazit nebo měřit buď termometrií nebo termografií invazivně nebo neinvazivně. A termometrie je založena na teploměrech, které jsou založeny na nejrůznějších vztazích teploty a nějakého další veličiny, kterou potom zobrazujeme, například délková roztažnost, odpor, kovový odpor, existují termistorové a termočlánkové termometrie, to znamená, teplota je závislá na množství proudů, které prochází přes nějaký systém. To jsou všechno možnosti měření teploty, kdy měříme změnu nějaké veličiny na teplotě. Tady máte takový soupis toho, co je možné, jak je možné měřit teplotu. Není nutné, aby se tu tabulku celou znali, jenom prostě řekli, jakým způsobem vlastně k tomu měření teploty dochází. Termografie pak je to, že přeměníme informaci, kterou máme u termometry jako data do nějakého vizuálního věmu. Vidíme tady slona, který se napil na teplé vody a v chobotu má teplou vodu a tudíž má červený chobot, zatímco ucho, které má chladnější, má modré a v žaludku zrovna něco tráví, tak tam má taky vyšší teplotu. Bezkontaktní termografie nebo termometrie je dneska běžným způsobem, zejména v covidové době se běžně měří bezkontaktním způsobem teplota. Samozřejmě všichni víte, že se to měří na základě detekce infračerveného záření. Tohle všechno můžeme přeskočit. Termografie se používá nejen proto, aby jsme zjistili, jestli slon má v chobotu teplejší vodu, ale taky jestli v těle máme nějaké záněty, které jsou doprovázeny zvýšenou teplotou v tom místě zánětu. Teplota a teplo se používá k termoterapii jak teplem, tak chladem. U termoterapie teplem všichni dobře známe saunu, všichni dobře známe balneologii, všichni dobře známe různé přikládání teplých kamenů na nejrůznější spazmaty, nejrůznější prostě tělesní, kde máme nějaké problémy, pokud se týká problémů svalových kontrakcí. Máme samozřejmě i léčení, používání chladu na medicíně a to je při nejrůznějších úrazech, kdy dochází k potlačení zánětu a snížení bolesti, analgetickému účinku a používáme samozřejmě chladovou terapii i například v kryokomorách, o kterých se ještě zmíníme. Pokud se používá vysoké teploty, pokud se týká působení vysokých teplot na lidský organismus, tak máme takzvanou pozitivní termoterapii, což je v rehabilitaci balneologii, kde máme nejrůznější lokální terapie, parafínové zábaly, obklady, koupele. Celotělové terapie se týkají též koupelů, různých zábalů, saun a podobně. Je důležité si uvědomit, že pokud
pokud se týká koupelí, mez tolerance tepla je přibližně 42 stupňů, zatímco v sauně, kdy používáme vlastně taky vyšší teplotu k nějaké terapii nebo k nějakému účinku nebo nějakým pozitivnímu účinku na organismus, můžeme dosáhnout až 130 stupňů. Byl bych rád, abyste už ve střední škole by se to měli vědět, ale po dnešní přednášce jako jasně rozpoznali, že proč je tak obrovský rozdíl mezi balneologií, mezi tolerancí tepla vodní lázně a lázně, pokud tak můžeme nazvat, vzduchové nebo vzdušné. Je to daní tím, že samozřejmě se nejedná o teplotu, která působí na člověka, ale o teplo, které je člověku dodáno nebo odebráno. Jestliže je odebráno větší teplo nebo menší teplo, tak je to samozřejmě spojené se mírným skupenským teplem, a jestliže teda jsme v vodě, tak víme, že při změně teploty je podstatně větší odebrání tepla nebo dodání tepla než u vzduchu, a to je samozřejmě důvod tohoto dramatického rozdílu. Vyšší teplota se taky používá v hypertermii, která bývá jako druhotný nebo doplňující efekt léčby například onkologických pacientů, kdy lokálně zvýšíme teplotu na nějakou dobu přibližně 1 hodiny na více než 40 stupňů a tento vysokoteplotní ohřev nám umožní vlastně zvětšení pravděpodobnosti apoptózy buněk, které jsou této vyšší teplotě vystaveny. Jak už jsem řekl, používá se to jako doplňkový terapeutický proces. Tak vždycky, když jsem se s váma povídal o nejrůznějších metodách, které v medicíně mohou, anebo nejrůznější lidé říkají, že by byly vhodné aplikovat, tak jsem říkal, že je třeba rozdělit ty metody do 3 skupin. Metody, které jednoznačně umíme vysvětlit a můžeme je přijmout euroazijskou medicínu. Metody, které jednoznačně musíme odmítnout. A pak je tady taková šedá zóna, ve které je celá řada metody, které sice neumíme kvantitativně jako vyjádřit, spočítat, ale dokážeme si představit ty efekty, jakými efekty to může působit, a při dobré znalosti nebo dobré zkušenosti terapeuta lze předpokládat, že i některé takové techniky z této šedé zóny mohou být pro pacienta užitečné. Hypertermie patří mezi ně a je potřeba si říci, jaké jsou teda varianty, jaké jsou možnosti vysvětlit právě tu hypertermii. Hypertermii lze vysvětlit na úrovni fyzikální roviny, kdy je poškození nádorové tkáně, hypertermie, jak jsem říkal před chvíličkou, teplem tím, že nedokáže tak dobře nádorová tkáň při zahřívání odvádět teplo krevní cirkulací. Důsledkem toho jsou nějaké změny vnitřního metabolismu, což může vést k apoptóze, sebezničení buňky. Druhá rovina je rovina reparace DNA, kdy naopak u zdravé tkáně může hypertermie zvýšit počet nereparovaných zlomů DNA indukovaných záření. A třetí rovina je takzvaná imunologická rovina, kdy je díky vyšší teplotě evokován větší produkce stresových hýčok proteinů, které pomáhají k regeneraci teplem poškozené tkáně a v případě neúspěchu spouští imunitní reakci. Tak to jsou možnosti, které jsou k vysvětlení hypertermie, a nechám na každém, jakým způsobem se k tomu vnitřním svému postavení k této technice, k této metodice postaví. Tak, to bych asi ten obrázek nemusíme. Přejdeme na další slide, to znamená působení nízkých teplot na lidský organismus.
extrémně nízké teplotě je při velmi dobré izolaci těla oblečením jsou značné ztráty tepla vydechovaným vzduchem a to je zásadní pro přežití organismu. Chlad můžeme rozdělit na působení místní a celkové. To místní je zmrznutí tkáně. Víme to moc dobře, když máme nezakryté uši, prsty, ty omrzlinky na prstech, na uších, jak nás ty uši pálí. Celkové pak je podchlazení i povrchových vrstev, později hlouběji ohrožených orgánů. A tady je to mnohem nebezpečnější. Prosím, uvědomme si, že kritická teplota pro člověka je 28 stupňů a pod 20 stupňů znamená jistou smrt. Podchlazení pod 20 stupňů je nenávratně degradující organismus. No, jak se ale postavíme ke kryoterapii? Kryoterapie neboli chladová terapie je lokální a celkové použití nízkých teplot v lékařství a vzniklo ze slova kryo jako chlad a terapie jako léčba už v 19. století. Jeho vysvětlení kryoterapie je snížení buněčného metabolismu, potlačení zánětu, snížení bolesti a křečí, znamená podpora vazokonstrikce, zužování destrukce buněk, krystalizací cytozolu v extrémních teplotách a to jsou nejběžnější důsledky toho nebo nejběžnější vysvětlení kryoterapie. Kryoterapie jako taková, víme, jak už jsme si říkali, že můžeme ji používat lokálně a pozor, můžeme používat i schlazení celého pacienta a samozřejmě i jednotlivých tkání. V chirurgii se používá velmi často fixace tkáně mražením, kryochirurgie i zmrazenou sondou, například nejrůznější, můžeme odstraňovat nejrůznější tkáně, které bychom jinak museli operovat. Používá se to nejen k odstraňování bradavic, ale celé řady dalších aplikací. Hemeroidů například. Víme, že snížením teploty chladem můžeme uklidnit bolesti, dáváme ledové obklady na poraněné části těla i z analgetických důvodů a používáme i nízkou teplotu ke konzervaci krev, sérum, buňky ve 4 stupních, ale můžeme i dlouhodobou konzervaci buněk používat, kdy dochází k aplikaci velmi nízkých teplot, například kapalného dusíku, což je skoro 80 stupňů pod 77 stupňů Kelvina, což znamená skoro 200 stupňů pod nulou. Dokážeme vlastně v tomto systému udržet buňky. Samozřejmě byste se mě měli zeptat v tomhle okamžiku a při přednášce jsme se o tom bavili, jakým způsobem je možné tento systém vlastně aplikovat, když víme, že voda se při zmrazení zvětší svůj objem a buňka by měla se rozpadnout. A já jsem vám říkal ten příklad s bazénem a s vložením jistých plastových láví do vody, kdy vlastně ten tlak se roztáhne proti těm plastovým lahvím, které jsou v bazénu, a nikoliv proti bazénové stěně a bazén nepraskne. Stejným způsobem se používá kryoprotektiv, nebo kryoprotektivy, například glycerol, kdy dochází právě k tomuto analogickému efektu. Byl bych rád, kdybyste se zmínili i o hibernaci, o zimním spánku zvířat, který je vlastně způsobený vnitřní indukcí tepla, která vlastně umožní těm zvířatům přežít pomocí takzvaného hnědého tuku a ideálně bylo, kdyby se mohli zmínit i
uncoupling protein, který nám vlastně místo toho, aby spřahoval Krebsův cyklus s produkcí ATP, tak ho spřahuje s produkcí tepla. Vrátím se zpátky ke kryokomorám a chtěl bych vysvětlit, proč v teplotě minus 110 stupňů člověk nezmrzne a proč i v době, kdy má povrchovou teplotu přibližně jenom něco málo přes teplotu nuly, proč přesto, ačkoliv jsem říkal, že kritická teplota pro člověka na přežití je 20 stupňů, proč přežívá. Samozřejmě při teplotě, kterou jsem zmiňoval před pár minutama, jako kritickou se bavíme o teplotě vnitřních orgánů, zatímco tady se bavíme o povrchové teplotě. Samozřejmě, že vnitřní orgány mají teplotu blízkou 37 stupňů. Tak to je konec té části o termodynamice a teďka bioenergetika buňky. To bude taky budu se snažit krátce přednést, tak abyste zbytečně nestráceli čas na přednášku, kterou jste již slyšeli. Prosím pěkně, uvědomme si, že tvorba energie je v mitochondriích, které jsou původem symbiotické buňky, staré kdysi dávno eukaryotní buňky a bakterie, která na sebe později převzala veškeré energetické úkoly. Proto má taky v sobě DNA jako jediná organela kromě jádra. Mitochondrie je organela, která je sestavena ze dvou membrán, vnější a vnitřní. A vnitřní, jak vidíte, jak už na elektronovém mikroskopu nebo na obrázku je systém takzvaných krysté, to znamená takových plků, které pronikají do mitochondrie. Jím účelem je jedno jediné, zvýšit prostě plochu, na které dochází k tvorbě adenozin trifosfátu. Kdyby jsme neměli jev, který vám za chvíličku popíšu v mitochondriích, tak bychom měli obrovské ztráty, to znamená při hlavní přeměně energie v mitochondriích, kdy dochází k přeměně k oxidaci nikotinamidinukleodidu, bychom vlastně 2/3 energie ztráceli, protože pouze méně než 1/3 energie z této reakce je využitá k jedné oxidační fosforilaci, to znamená přeměně adenozin difosfátu a fosfátu na ATP. Ty více než 2/3 by byly ztraceny a ztratili bychom je ve formě tepla. Jak jsme se už bavili při přednášce, bylo by to v té pražské tramvaji docela alarmující. Jak je to vlastně v tom systému uděláno? Tak ten systém, co bych od vás chtěl slyšet, je založen vlastně na toku elektronů, který vidíme i tady v tomto obrázku, kdy máme nějakou baterku spojená záporné a kladný pol jsou spojeny drátem, vidíme tok elektronů. A pokud máme jenom tento drát, tak pokud jde ke zkratu, jde jenom všechna chemická energie z přenosu elektronů se přemění na teplo. Pokud do systému zařadíme ale pumpu, která nám čerpá například nějakou kapalinu z nižší nádoby do vyšší, tak dokážeme energii tohoto toku elektronů přeměnit na práci, která je daná tím, že zvýšíme potenciální energii vody z jedné nádoby do druhé. Přesně takto funguje mitochondrie. Oxidativní fosforilace, která je v mitochondrii lokalizovaná, o které se budeme za pár sekund bavit, a kterou znáte ze střední školy a jistě i z chemie, tak je vlastně jevem, ve kterém nám dochází k transportu protonů. Díky tomu, že se oddělí proton a elektron putuje jednou dráhou, proton druhou dráhou, dochází nám k transportu protonů do energeticky vyšší úrovně a tato potenciální energie je pak užitá k tomu, že se nám molekule, která se nazývá ATP syntáza, tvoří ATP. Vypadá to tak, že v rámci vnitřní mitochondriální membrány dochází z mitochondriální matrix transportu protonů do
do mezimembránového prostoru a v tomto mezimembránovém prostoru jsou to vlastně ionty vodíku, dochází potom k návratu zpátky přes systém, který je vlastně ničím než molekulárním motorem. Je to ATP syntáza, která vlastně tvoří z ADP a fosfátu adenozin trifosfát. Já jsem na začátku říkal, že energie, kterou máme při reakci, při oxidaci NADH, je vlastně víc než 3krát vyšší než energie, kterou potřebujeme k oxidativní fosforilaci. Aby jsme tuhle energii využili, aby jsme ji využili efektivně, energie, která nám vlastně umožní tvorbu ATP, je vlastně rozdělena na 3krát. To znamená, jeden elektron, který je odejmut od NADH, než dojde k jeho spojení s kyslíkem, tak vlastně je 3krát postupně, vlastně přechází přes 3 protonové pumpy a u každé odevzdá 1/3 své energie. Takže nakonec z toho systému nám vyjde víceméně velmi efektivní systém, protože vlastně téměř veškerá energie je využitá. Veškerá energie té reakce, kterou tady vidíte, to znamená reakce oxidační reakce NADH, je využitá k tomu, že vlastně jsou přetransportovány 3 protony a každý ten proton má tu efektivitu nebo tu schopnost vytvořit takovou potenciální energii, že vytvoří 1 molekulu adenozin fosfátu. To je ten systém, který nám vlastně umožní tu efektivní reakci, ten efektivní systém transportu protonů za spotřeby a rozdělení protonů energie, to znamená energie z dýchacího řetězce nám prostě umožní využít. Jednotlivé komplexy znáte už z chemie, to jsou komplexy NADH dehydrogenázy, cytochrom BC1 a komplexu cytochrom oxidázy. Každý ten systém přenáší 1 proton za účelem nebo za systém, kdy prostě přechází 1 elektron ke konečnému vzniku molekuly vody. Ovšem, jestliže transportujeme kationty vodíku, tak netransportujeme nic jiného než protony, jak už jsem naznačil. A tím, že transportujeme protony, tak vlastně vytváříme elektrochemický gradient. Chemický z toho důvodu, že transportujeme nějakou látku, vodík, ionty vodíku, a elektrický tím, že transportujeme kladně nabitý iont vodíku neboli proton. Takže tím, že máme dýchací řetěz, vytváříme elektrochemický potenciál protonů, který potom slouží k tomu, z tohoto elektrochemického potenciálu, pak ten slouží k tomu, že se nám vytváří molekula adenozin trifosfátu. Je třeba si uvědomit, že v okamžiku, že přetransportujeme kation vodíku, nebo proton, tak bychom měli změnit pH. Tady je základní věc, kterou bychom si měli uvědomit. Když prostě udělal nějakou mikrosondu a jdu na vnitřní mitochondriální membránu, tak překvapivě žádnou změnu mezi vnitřní a vnější mitochondriální membránou nenaměřím. Žádnou změnu pH. Zaplať pámu, že ji nenaměřím. Kdybych totiž to naměřil, jak by to znamenalo, že ty protony, které přetransportujeme přes vnitřní mitochondriální membránu pomocí dýchacího řetězce, nám začnou migrovat kamsi do cytosolu. Samozřejmě nám okyselí celou buňku, což povede k jejímu zániku. Nehledě na to, že by docházelo k dalšímu efektu. Ten efekt by byl ten, že nám vlastně ta účinnost toho systému vlastně by byla nulová nebo prostě nízká, protože že bychom ušetřili na tom, že se transportujeme 3 protony, byť ty protony mají možnost při jednu tvorbu jedné molekuly ATP při přechodu zpátky, tak když se nám začnou migrovat někam do cytozolu, tak je samozřejmě ztratíme. No a tady přichází to, co jsem taky říkal při přednášce, abych to chtěl zdůraznit, že je vlastně na
ty nanosystémy, které vlastně známe, který jsem vám několikrát říkal při našich přednáškách, jsou i v našich mitochondriích. Nebejt toho, že vlastně existuje podstatně jiný charakter nebo dominující charakter sil na úrovni nanosvěta, na nanometru, tak by samozřejmě nepřevládala laterální difuze protonů nad vertikální, nad tou difuzí směrem do cytosolu. To znamená, že co jsem chtěl říci, tímto krátkým expoze je to, že díky vysokému povrchovému potenciálu a vysokému napětí, které umožní, že molekuly vody na povrchu vnitřní mitochondriální membrány jsou v zásadě imobilizovány, tak při transportu protonů do těma 3 molekulama, těma 3 protonovými pumpama nedojde k nějaké vertikální difuzi, nebo ta vertikální difuze je podstatně méně pravděpodobná než difuze horizontální. Protony prostě migrují podle vnitřní mitochondriální membrány díky povrchovým silám, které vlastně udržují molekuly vody na té úrovni vlastně těsně vedle membrány. Protože tato vrstva je několik nanometrů tlustá, tak je to dostatečné k tomu, aby jsme nestráceli protony, a protony migrují nikoliv vertikálně, ale pouze horizontálně, dokud se nedostanou k ATP syntáze. Takže tady máme na tomto obrázku to, co jsem říkal, že jsou 2 složky vnitřního, jsou 2 složky elektrochemického potenciálu, která je daná chemicky a elektricky. Tady máme celý ten systém toho řetězce, kdy máme citrátový cyklus, ze kterého dochází k odnímání elektronu z NADH a postupného prostě přecházení přes 3 protonové pumpy a protony, které migrují horizontálně, až najdou ATP syntázu a vracejí se zpátky do matrix za spotřeby nebo za tvorby adenozin trifosfátu. Adenozin syntáza není nic jiného než molekulární motor. Prosím pěkně, já jsem tento systém vybral úmyslně z toho důvodu, abyste viděli, že nanotechnologie jsou přirozenou součástí našeho organismu. Že bílkoviny, které jsou veliké v jednotkách nanometrů, se vlastně na té membráně pohybují v oblasti naprosto stejné, jako teďka jsem popisoval s protony mitochondrií. A mitochondrie, které vlastně mají tento ATP syntázu, tak využívají ten laterální transport, ten horizontální transport těch protonů k tomu, že při styku nebo při kontaktu s ATP syntázou přechází jakoby mlýnkem, jako na mlýnek na potoce, do matrix a tu energii elektrochemického potenciálu těch více než 7 kilokalorií na mol přimění na tvorbu ATP. Ta molekula ATP syntázy není nic jiného než 3 kompozitní systém, který je složen z takzvané FO, oligomycin senzitivní, nikoliv F0, ale FO AT-pázy. Pak je to F1 AT-páza, která se skládá ze 3 podjednotek alfa, 3 podjednotek beta. A pak je to jistý krček, nějaká gamma podjednotka, která vlastně netvoří nic jiného než spojení mezi tím statorem a rotorem a umožní nám vlastně rotaci těch 3 podjednotek, na které se váže nejdřív ADP a fosfát a na konci se vylučuje nebo vytvoří adenozin trifosfát. Na pravé straně tohoto slajdu máte krystalografickou strukturu ATP syntázy. A jak už jsem řekl, ATP syntáza je klasický molekulární motor, který nám vytváří mechanicky, přiblíží adenozin difosfát a fosfát do takové blízkosti, překoná energetickou bariéru, že dojde ke vzniku ATP. To znamená, energie, která se vlastně produkuje z transportu protonů zpět do matrix, ta potenciální, ta elektrochemická energie elektrochemického potenciálu, který se vlastně využívá k transportu protonů zpět do matrix, se využije k tomu, že mechanickým způsobem
se přiblíží ADP a fosfát tak blízko k sobě, že překonají tu energetickou bariéru a vznikne jedna molekula. Fyzikální molekulární stroj, který je tímto způsobem kreátorem adenozin, tedy fosfátu. Je jasný, že ATP syntáza je molekula, která má vratné spřažení, to znamená v okamžiku, že budeme mít, že obrátíme tok protonů, že budeme mít protony podstatně větší koncentraci na druhé straně, na vnitřní straně mitochondriální membrány, vnitřní mitochondriální membrány dojde k obrácenému toku a k obrácené rotaci. To znamená, spotřeba ATP na ADP povede k transportu protonů na toho prostoru mezi vnitřní a vnější mitochondriální membránou. Mitochondrie jsou samozřejmě lokalizovány všude, kde je potřeba, ať už je to srdeční sval, nebo například v jádra bičíku. A to, že dochází skutečně, že se jedná o molekulární stroj, je daný evolucí. Jak už jsem říkal na začátku, jak vznikla mitochondrie, bičíkovci do dneška vlastně použijí flagellát, používají bičík k pohonu a ten systém toho pohonu je úplně stejný jako systém, ten mechanismus, který jsem popsal před chvilkou. To znamená, že se protonovou pumpou transportují protony a při jejich návratu zpátky dochází k rotaci nějakého rotoru, na kterém je bičík a rotací tohoto bičíku se flagelláta pohybují, dokázejí vytvořit i více než 100 otáček za minutu. To je všechno k dnešní přednášce, kterou jsem vlastně udělal rychlejší, než jsem ji udělal normálně, ale vybral jsem slajdy a informace, které by podávaly, kdybyste si zapamatovali a u zkoušky je prezentovali. Děkuji vám za pozornost a přeju hodně úspěchů u zkoušek.